Čau, co lidi, zdraví vás, znám dnešního videa a v dnešním videu jdu na fakultní nemocnici. Do Poruby, jo, Poruby to je. A jako stejně mám pořád fajn, jo. Ale teď musím jdu přijít na poliklinice a tam jsem vlastně na takové prohlídce jenom, že prostě mě něco bolí. A ona řekla, ať jdu na fakultní nemocnici, protože vlastně to je takovém ta obvodní doktorka, která mi řekne maximálně, že jako co mi asi tak může být, kam mám jít. Tak něco někam přesměruje a v tom lepším případě mě pošlo hned domů a v tom horším případě se po objednání si mě tam můžou 4 až 5 dnů nechat. Já jsem si řekl, že vám teď tak zmapuju skoro celou cestu, jak prostě chodím, kam jdu, odkud jdu a tak podobně. Ale já to zrovna mám tak, že prostě tam zajedu, potom dojdu na tu zastávku a pak až vylezu, tak vám se ozvu před tou fakultou a potom jak vylezu z ní. Protože jsem jako upřímně zvědavý, tak vám musím říct ne. A nebo vám přímo hodím takový krásný sestřik z pelíšku z nemocnice. Tyjo lidi, já jsem si říkal, to by bylo drsné, tyjo, kdybych byl to. Tudy má, jak jsem pomalý, jsem se pořád bál chodit, protože tam je úplně díra. A já jsem se pořád bál, že se to po mnou propadne. Tak tady už se nebojím, že jo, než jsem debil, vím, že je to připevněné. Ale co kdyby, že? Či nakoukneme? Není vítr? Ne, tyjo, to je bodr, jsem si říkal, ne, protože já všechno vždycky beru s humorem. Tak a teď si představte, kdyby si mě tam fakt na ty 4 dny nechali, ne? To je bylo dobré pro mě. Tyjo, si to bych nemusel chodit do školy. Každý den takové ty streamy jako Carlos. Akorát, že já bych necvičil, abych se val v posteli. Ten já tam by měl být totiž na fakultní nemocnici Wi-Fi, ne? Což by bylo úplně drsné, si představ, ne? Každý den tam stream. Ráno, stream, večer, stream. Pokud co se dělo a tak, nějaké video bych aj hodil vždycky. Sice by mě zajímalo, jak by to stříhal v té nemocnici, jo, ale tak dálo by se takové bezstřihové video. No prostě bezstřihové a většina mojich videí je bez střihu, takže prostě by to bylo jenom bez intera, no. Jako není to ono, intero musí být umorová udána tak, ale co no. Moje bývá škola. My potkáváme tolik zajímavých věcí. Však ráno o 7:30 mi zazvonil budík a říkám, sakra, do školy. Pak mi došlo, že vlastně nemusím, tak v 8 jsem vyjel až k té doktorce, jakože tady vlastně kousíček ode mě na polikliniku. Tam mi řekla, ať jdu na fakultu, buď mě tam jenom objedná, nebo si mě tam přímo vezme, takže nevím. Takže lidi, jakože popravdě jsem myslel, že tady moc lidí nebude. Vidíte těch aut? A kolik? A tam přijíždí další a další. No ne, když jsme u toho, tak jsem u té fakultní nemocnice, teda po malém střihu. Jsem teda jako docela zvědavý, jako říkám si dobrý. S tím, že tramvaj měla okamžitě, ještě jsem chtěl natočit něco na zastávce. Jen jako ano, jsem to, ještě jsem docela v pohodě, furt se žmiju. A jsem zavý, co mi tam řekne. Mám takový papír, buď jsem se měl objednat telefonicky, nebo tam zajít. Ale spíš bylo lepší tam zajít, protože mě vyšetří třeba už okamžitě. A nebo až potom, tak ale i tak stejně. Takže lidi, čau, to už je docela světlo, už jdu domů, byl jsem tam, přišel jsem tam, ona mě úplně poslala někam do jiné té, úplně do jiné sekce, jakože mezi dětské, říkám, aha, dobře, tak jsem teda šel tam, než jsem to našel, tak jinak papíry všechno mám, mi dala nějaké papíry, že jako jo, ošetřila mě, zebrala mi tak minimálně 3 litry krve, ne, tak ona mě tak hezky, no já ti odeberu trošku krve, jo, říkám, jo, tam píchla tak už šupu injekci, když se tak na ní dívám. A tak začala tahat úplně, kolik toho zebrala. Říkám, na co vám to všecko je ona? Ale budeme ti zkoumat hormony. Říkám, aha. A podle toho, že se jako zjistí, co a jak se mnou. Říkám, Tam přijdu a ona, že to, že jako mě, co chcou, jsem říkal, tak objednat, anebo jestli chcete, můžete mě vzít hned ona. Ha, hned tě vzít? Tak co si myslíš, tak nejdřív v březnu. Říkám, že já potřebuji mě jako vidět, co to je a tak. Tak pak se teda uráčila mě vzít, byla tak hodná jako v pohodě paní. Tak mě zebrala. A ne, že by se co upadal, že jako co ti a tak. Všechno hned okamžitě, co to. Chytla mě v pích injekce, no vidíš to. Zalepila v pondělí se zavolí tam a tam, objednej se tam a tam. Budu něco jako ten ultrazvuk. Ne, jsem těhotný, nic podobného, prosím vás. Ale prostě jenom musím na ultrazvuk, protože se musí podívat trošku pod mou kůži. Do mého těla. Ne, a uvidíme, co jak dál.
Ona řekla, no, i kdyby si měl čekat 2 hodiny, než tě vezmu, věř tomu, že je to lepší, než čekat 3 měsíce. Říkám, no. Byl jsem na parkoviště. A třeba spočkej to dvořit, já nevím, ale kdo jsem. Chudák paní, jak jsem šel na tu fakultní nemocnici, tak ona tam byla to... Ona tam byla, ona na vozíčku. Ona spadla a skolabovala, tak oni, doktorky okamžitě začali hvízdat něčím. Tam okamžitě rychlá zachránka, tak opět čudné to bylo. Lidi, já nevím. Přijde vám, že jsem nějaký klidný od té doby, co jsem přišel od té doktorky. Ale fakt, že jo. Počkejte chvíli a jdu dovnitř. Jsem nemohl najít východ. Ne, mě přijde taky čudný, jak měl dobrou tu krev, říkám. Jo, všecko v pohodě, že mi bylo jako v pohodě. Přijdu polikliniku. A hlava, teda tu fakultu. Hlava se mi točí, žízeň mám, říkám, sakra. To co mi je? Ne, tak už je v pohodě. Všecko, no. Všechno proběhlo v pohodě, jako nic neproběhlo, jenom mi odebral krev. To je všechno, co mi říkal, hlavní věci mám tady a musím se v pondělí se musím objednat na ten ultrazvuk, a si prostě mrknout, co a jak. A v pondělí, jak se objednám, tak mě možná tak ve středu, když budu mít čestně ve čtvrtek vezmou. Prý to není nadepsané, jakože Ačko, jakože akutní od doktorky, tak mě nemusí brát hned. Čekajte se mohou 3 měsíce skoro čekat, ne? No nic lidi, to je tak všechno pro dnešní video. To hlavní, co jsem vám chtěl říct a tak. A uvidíme se příště. Čaute.